A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně a přítelkyně Chantal Poulet. Jak jistě všichni víte, Chantal, kromě toho, že vede nadaci a tak dále, tak její profesí je, že je herečkou, a to divadelní, filmovou i zpěvačkou, a přitom neumí česky. Ale to nevadí, protože já to rád našim divákům přeložím. Tak jak se, Chantal, to máš? To jsem na to čekala. Čekala. Jak se máš, Chantalko? Dobře, nevyspaná, ale dobře. No tak to ti sluší, když nespíš, to už nespí. Díky. No, vypadáš moc dobře. Já o tobě takhle občas si čtu něco, teď nevím, co je pravda, co není pravda. No to... Hodně jsou ty titulky o tom, což znám, to asi je pravda, že ty potřebuješ k životu lásku. Mhm. To platí. Kdo nepotřebuje? Ne, to každý potřebuje, ale ty to vždycky tak, jak si akcentuješ. No a jak to teď vypadá? V tom ohledu taky jsem tam něco čet. Co ty to četl? Co jsem to četl? No, no že něco, a pak, že ne. Tak. Ale víš co, moje zábava je nejvíc, jako právě, když mě furt otravuju, tak docela ráda nechám takové ty... Nic, takzvaně říkám něco a nic neříkám. A já tobě nebudu to říct. Počkej. Tomu už přestávám rozumět i já. Když něco říkám, tak nic neříkám a odmítáš mi to říct. Ne, já to dávám. Když mě zeptám, máte někoho, paní žena, jsi jako... Ne, já se neptám, jestli máš někoho. No tak já co zeptáš? Já se ptám, jak to vypadá. Co zeptáš? Ptám se, jak to vypadá s tou láskou teda. No zatím poušť. Zatím poušť. Poušť. A poušť říkáš moc hezky. To jsem se naučila. To ses naučila. Pak jsem zase čet, zbalím se nebo co a vypadnu nebo odjíždím. Ne, počkej. A to je co? To, když jsem se zlobím, já nebudu zprosta, ale když se buď, zlobím... Buď, my to vypípáme. Jo, to je dobrý nápad. No, když jsem nasraná, tak říkám, že balím a jdu. Že se spalíš, ale... Ale teď mám sen. Víš, já si myslím, že v životě, když člověk nemá sen, tak už je mrtvé. A já no mám takhle, nebo když máš moc dlouhý sen, tak to může být tím, že jsi taky mrtvá. Taky jsi mrtvý. A můj sen je teď, protože trošku ten zem mě sere. A počkej, znamená... já bych to přeložil. Česko ti leze na nervy jako. Ne, Česko, zem. Jako hlína? Bydlet na zemi. Jako planeta? Jo, a chci počkej, na vodě. Země. Tady. Pevnina. Pevnina. Čili ty chceš na vodu. Díky, ano. Ano. Tak jsme to dostali ven. Ty chceš na vodu? To je můj sen. A proč tě pevnina jako štve? Teďka si udělala papíry na kapitán. Jsi si udělala? A ne. Pracuju na to, protože já furt zkouším, tak nemám čas být na loď. To znamená, že připravuju to, mám úžasně kapitán, který bude mě všechno jako... A já se potom docela ráda bydlet na loď. Zatím na Vltavě a potom, když budu... Počkej, tak ty si uděláš zkoušky, abys mohla bydlet na Vltavě? To na to jdeš oklikou. Ne, tam počkej. Bydlí spousta kolegů jo. Bez papíru. Já, no, jenomže, já budu bydlet na vodě, na Vltavě, ale když právě budu chtít, tak startuji a pojedu. No, dobře, ale na druhou papíru. Stranu, kdyby si chtěla, tak můžeš přijet tramvají a vlíct na Vltavu jinde, že? Počkej, já ti nerozumím. No, ty mě vysvětluješ, že si uděláš zkoušky na to, že když budeš na Vltavě někde a pak budeš chtít odjet, přijde tohle. Jak to děláš? Tak, že si popojedeš. A to myslíš... Ano, ale až do Francie, až... No, ale z Vltavy se do Francie nedostaneš. Dostaneš? Jak? No, tak to je dlouhá trasa. To věřím. To jako... Pokud tam chceš chytit penzi, tak abys vyrazil. Yeah.
tohle je letošní kalendář, že jo? On se vlastně stal takovým každoročním, teď tři roky za sebou se každoročně dělá, protože je úspěšný a výtěžek z prodeje toho kalendáře jde na tvojí nadaci, že jo? No. A třeba letos seš tady takhle hezky, viď? No, jako Šantálka. Eduard. Tady taky vypadáš dobře. No. Ale je to krásný nápad, on je to krásně provedený taky, ale někde jsem četl, že nakonec se nejdráž prodala stejně tvoje fotka. Ano. A to je ta, jak děláš tam, jak seš tam jako Eliška Junková, nebo která? Ne, tady tohle ta zase. Tady ta zase. Ona se každý rok prodá nejdráž tvoje fotka. Víš co, to nevím proč. Jsem se tam fotil, jak blbej taky, no. Ne, byla, ale počkej, první rok my jsme zdraží a to byla na krásná fotka paní Chramostová. Ano. Jako Churchill, ta fotka byla bombová. To taky se prodalo půl milion. Za půl milion. No, to je krásný. Ale, takže ona je to jedna z dobrých cest, jak vlastně na tu nadaci. A ty taky jsi dobrý, je ukáž. Já jsem taky dobrý, no. No, to mě je úžasné. Čučňák. Ne, čučňák. Tak co? Ne, čučňák, tučňák. Čučňák. Čučňák. Ale je výborný. A víte, kde to on fotí? No, tak si to užij. Ne. Bohnic. V Bohnici. Ty řekneš Bohnic. Bohnic. Bohnicí. No, v Bohnici. Ale s tou češtinou tam už nebudeš nic dělat, nebo to necháš takhle? Necháš to takhle už? Teďko zkoušíme s Jiří Šmicer. A musím ano, tady je tady taky, ukáž Jirku. Jo, tady je Jirku. A ten vypadá, že jste ani nelíčili. Ty seš svině. Budete vidět, proč tohle tomu říkám. Protože ten můj miláček bude kde je. No, tady. No, Jirka je v civilu. Jirka Šmicer. Frankenstein. A je ideál na to postavit, to je pravda. No. Že je úžasný. Ano. No a teďko, ale když, víš co, my zkoušíme spolu teď. A, počkej, tam máš mikrofon. Ježiši. No, zkoušíme, mám opakovat? Zkoušíme spolu a my jsme si koupili Jirka koupil malá kamera, protože my jsme takové dva lidi, které opravdu my jsme zjistili, že my jsme oba trošku takové lehce dyslexik. Jo. A proč lehce? No, protože nechci říct moc. Jo. Víš, a takzvaně je to sranda, protože Jirka ještě navíc jako fakt trošku má ten problém to s to čtení, já taky, a ještě navíc neumím to číst česky. Tak opravdu my jsme se říkali, že když někdo kouká na naše zkoušky, musí si myslet, že je na mateřská školka, kde oni ti děti učí číst. Ano. A my jsme se vzali kameru a my jsme se točili a teďko budeme točit ty zkoušky a fakt to stojí za to. To znamená, že češtině můj s Jirkou jako partner se nezlepší. Ne, tak já myslím, že taky ne, ale ty jsi zapomněla, že já jsem s tebou taky zkoušel divadlo. No. Když jsi měla přijít na konci a říct významnou repliku, která měla být ty paroháči, tak jsi přišla a řekla si ty pahoráči. Takže my jsme si s Jirkou Ornestem s tebou prožili svoje, protože, jak říkal, on to nemá cenu to psát, ona to předělává na jevišti, ale na druhou stranu on je to ten půvab někdy, že jo, toho hraní, který ty si ale neužiješ. Víš co, já se říkám vždycky, ale já to zvládám, pozor, ne, já to ne, já nemluvím jako úplně špatně, nejvyště, pozor, já se učím, jo. Ty mluvíš líp v divadle, když to máš naučený, než takhle volně. Než v životě. No. A taky, Šantal, je pracovitá, pilná. Ale mě to hrozně štve, když jsem zjistila, že v televize je nějaký dramaturg, který říká v divadlu Ungeld, točíme všichni představení, kromě pro Boha, kde je paní Šantál. Nemůže reprezentovat naše kultura. A no on to bude, si to natočí Francouzi asi, ne? To já nevím, co čeká, ale mě to hrozně fascinuje. Fascinuje? Fascinuje. Tam dáme se, jo?
Fascinuje. Fascinuje. Ne, fascinuje. Ale chápeš to? Ale mluvíš francouzsky? Já ne. Aha, protože to taky žijí. Já se tak soustředím na češtinu, že... Ale že ty nemůžeš reprezentovat českou kulturu, to je ne. Jeho názor a s tím nic neuděláš. To znamená, že můžu mluvit špatně česky, už je mě to jedno. No, ale na druhou stranu, tak ty jsi se stala součástí české kultury, že jo? Tady, když se řekne Chantal Poulin, tak všichni vědí, kdo to je. Takže ty nepotřebuješ, aby oni to točili, ty už jsi se tou součástí stala, ne? Tak Šaška a Královnu jste s Bolkem hráli jak dlouho? No, Ježíši, myslím, že máme víc než 1500 představení. No, ale kolik let? Půle. Myslím, 15? No, tak jaký 7, součást 16. Česká kultury, kdo tady hrál tolik let nějaký představení? No a já, když jsem byla ve Francii, tak jsem hrála jako Slovenka, jako královna. To znamená, že Francouzi si myslí, že mluví špatně francouzsky. Rozumíte? Tak já jsem ta blbá všude. Ale víte, já si myslím, že je to důležitý obsah něco, nebo co chcete říct, co ten člověk, to je ten obsah. Když to říkáte úplně dokonale nebo nedokonale, to už je to jedno. Si myslím, že je důležitý, co je vevnitř a co chcete vyjadřovat. Nikdy je to těžší, že to slovo to potřebuješ, že jo? Ale... Ne, ale je to tak, to si myslím. Druhá věc je, ty jsi se kvůli české kultuře obětovala tak, že jsi se zničila ve Francii, teda jak vysvětluje. A na druhou stranu, stane se ti, že nerozumíš někdy česky? Stane se. Víš co, například já nečtu dobrá literatura v češtině, to je nemožné pro mě. Ne, protože já budu trávit víc času z toho slovník, než z toho knihu. To znamená, že já... Bude díl času trávit se slovníkem, než s knihou. Ale, no, ale ty já, teda přemýšlíš ale... francouzsky? Třeba teď. Tady. Já myslím francouzsky. No, ale dneska zrovna totiž můj problém, že já jsem spala 3 hodiny. To znamená, že když nespím nebo jsem unavená, tak mluvím o 10krát hůř. A to jsem si nevšim. Díky. Ale já mám takové prosbu. No. Protože mám strach, že skončí náš čas. Ano. A tady za mnou mám něco, že můj sen, a ty jsi něco slibil, ano, že to posadíš na sebe. Ne, posadím, ale vezmu si. Protože já na sebe už nemůžu nic posadit. Protože... Jo, tak dobře, tak vem si to. Ale myslíš tohleto? Jo. No tak mě s tím pomož, ale. Jo. Protože já přesně nevím, tak, jak to je. To je jednoduchý. To jsou ti nože, jako z Edwards, které oni udělali speciální na mě. A máš takzvaně stejné ručičky, ne? Asi jo. Tak, to znamená, že jo, takhle. No to je do prstů. No, tak počkej. Ale od maličku? Počkej. Tak, takhle. A kde je ten palec? Hlavně mě nic tady, neudělej. Tady, dej ten palec. Ne. Ještě dál. Jak dál? A tady máš ten palec. No to tam nevejde máš... ručička. Ty nemáš ručička, ty máš velké palice. Já nemám velké palice, ale nemám dámskou ručičku. Já mě tam neprojde škoda. Ručička. No ale škoda, na druhou stranu, kdybych si to vzal, je... co jsi představila, že bych s tím dělal? Co? To se takhle totiž... Takhle musíš jí dát, no. No když se mi tam nevejde ta ruka, tak jí tam no, nedám, to je že taky jo? Těžký, jo? Já mám prstínek, teda. Ono jí tam nedáš ani ty, vi? No tak... To jsi si připravila tady takovou lešarádu? Já no. Jsem chtěla tě to dát, no nic. No tak a Chantal, stálo to za to. Chantal Poulin! Mm-hmm.